Krásné originály s kouskem přírody můžete mít i doma v kuchyni, a to díky ateliéru Dana 1111. Majitelkou je paní Dana Procházková. Paní Dano, kde se to vzalo tady na českém trhu, tahle krása? Dobrý den, je to úplně krátká jednoduchá historie. Vracela jsem se z dovolené z Korziky, zastavila jsem se s rodinou v městečku Pisa a zabrousila do jednoho malinkého obchůdku. A tam jsem to objevila, chytla jsem to do ruky a říkám, to je přesně ono, to je to, co chybí, jakoby i na tom českém trhu, úplně mě to uchvátilo a pohltilo. Výsledkem je tento první veletrh, který zatím po dvouhodinovém spuštění je stále plný, ten obchůdek prostě zákazníků, kteří obdivují, koukají, berou si to do ruky a mám obrovskou radost. Z čeho tyhle nádherné věci jsou a jak se používají? Jsou především z přírodních materiálů, jsou tam, já si vezmu tady třeba na ukázku tento svícen. Jsou to takové vtipné svícny, kdy vlastně každou jednotlivou svíčku vy můžete i vyměnit, dát si tam i jinou barvu nebo jiný dekor. Jsou vyráběné z přikyřice a přírodních materiálů. Každá zakázka se vyrábí zvlášť, vlastně ty objednávky dobarvení těch vnitřních produktů jsou vždycky pro jedinečné pro tu danou zakázku, aby ty série byly naprosto dokonalé a stejné a nebyly tam různé barevné odstíny. Takže aby to mělo stejnou šarži vlastně, že? Což znamená, že ta pryskyřice je odolná i vůči teplu, je nehořlavá? Je nehořlavá, určitě. Jinak by ty svínky svícně a mně nemohly fungovat. Mně třeba i v té továrně, kde jsem se byla podívat, přišlo zajímavé, že každý ten produkt vlastně má vylisovanou svoji vlastní formu a ta forma se vlastně potom dává pryč, už se nepoužívá dvakrát. Jo, je tam řada zaměstnanců, kteří opravdu ručně všechno tam naskládají, pak to ručně zalévají a teprve až nějaké pece vlastně to vytaví nebo utvrdí. Pak se vlastně jde do takové brusírny, kde se to dlouho brousí a na povrchu je vlastně ještě nátěr, který zajišťuje nebo zaručuje bezpečnost na používání potravin. Jo, nedoporučujeme teda mít v myčce, což si myslím, že i tyhle ty krásné věci by byla škoda dávat do myčky a nějakým způsobem si je ničit. Takže každý ten originál vlastně splňuje veškeré hygienické předpisy. Přesně tak a určitě bych ráda ještě zmínila, že tato společnost je na trhu už nějakých 30 let a dokonce se dostali do Muzea moderního umění v New Yorku s krásnou kamenovou mísou, která je tam vlastně vystavená a je to jakoby jejich asi nejžádanější produkt, co vím od distributorů v Americe. Jo, že ty kamenné řady, ty stone, jsou asi nejoblíbenější. Těch výrobků je opravdu celá řada. Mně se líbí, jak to vtipně je kombinováno s užitým sklem. Ano, přesně tak. Ta užitkovost skla můžeme vidět právě na tom podnosu, v tom dekoru Florence nebo Provence. A to sklo vlastně slouží třeba k servírování síra, takových těch krásných obložených míst na oslavy. Ty naše produkty mají určitě užitkovost, já bych ji třeba viděla i v těch krásných velkých hotelech, kde do těch foyer si vlastně mohou vložit. No to je nádhera. Jo, a myslím si, že i to foyer těch různých hotelových hal bude oživené. Dá se to objednat ve všech dekorech, i když já tady všechny nemám. Je jich spousta. Předpokládám, že to také dlouho vydrží. Určitě, určitě. Samozřejmě, když vám to spadne, tak hrozí, že vám to může prasknout. Je to jako každýkoliv jiný doplněk do kuchyně. Takže žádné italské dvorečky. Tak, žádné italské rodiny. Paní Dano, kde můžeme získat nějaké bližší informace o vašich produktech a kde si je můžeme objednat nebo je případně vidět? Objednat můžete určitě na mých webových stránkách na e-shopu, což je www.ateliérdana1111.cz. A pokud chcete to vidět nejprve osobně, tak určitě v showroomu Podnikatelská 565 Praha 9 Běchovice. Zatím je teda potřeba se objednávat dopředu. Takže přesně v té 30-leté tradici italské firmy z Florencie osobní přístup k zákazníkovi. Ano, souhlasím. Řekl jste to naprosto krásně. Tak já vám přeju, ať se vám daří i na českém trhu rozsevat tuhle nádheru z Itálie. Děkuju moc, určitě se bude dařit, věřím tomu. Děkuju.